Sokolovském divadle v Hornickém domě se konal tradiční každoroční benefiční koncert. Pořadatelem bylo město ve spolupráci s policií České republiky a Městským domem kultury. Hlavní myšlenkou večera bylo ocenění občanů, kterým není lhostejno, co se kolem nich děje, policistů, charita a zpříjemnění předvánoční atmosféry. Večerem zněla hudba Hradní stráže a policie České republiky, se kterou vystoupila Petra Janů. Letošní výtěžek ze vstupného a finanční dary od sponzorů v celkové výši 63 900 korun byly darovány organizaci Člověk v tísni Sokolovi. Dárkové šeky si zástupci této organizace osobně převzali na pódium v divadle. Společnost Člověk v tísni provozuje terénní sociální práce, sociální asistenci v trestním řízení, podporu vzdělání v rodinách, volnočasové aktivity, sociální aktivizační služby, předškolní kluby a kluby matek. Kromě finanční pomoci byla během večera rozdána ocenění vybraným občanům a policistům. Během večera jsme také ocenili celkem 5 osob, které svými činy přispěly k lepšímu životu na Sokolovsku. 3 osoby byly jmenovány na návrh městské policie v Sokolově a 2 policisté na návrh vedoucího územního odboru policie v Sokolově. Pamětní plaketu s rukou starosty města a velitele městské policie získali Jaroslav Hladík a Vítězslav Pečenka. Ti s použitím detektoru kovu preventivně společně se strážníky prozkoumali sokolovská dětská hřiště, a to jak veřejná, tak i ta, která jsou v prostorách mateřských a základních škol. Tuto činnost prováděli ve svém volném čase a zcela zdarma. Další oceněnou byla vedoucí Karlovarského krajského střediska Českého svazu žen Jaroslava Hernadiová. Ta od počátku vzniku projektu Prevence kriminality věnovaného seniorům dlouhodobě velmi aktivně spolupracuje s městskou policií a policií České republiky. Pro dárkový koš si došel praporčík Pavel Hering, sloužící v Kinčperku nad Ohří. Ten v době osobního volna zakročil proti výtržníkovi, který pod vlivem drog a alkoholu ohrožoval bezpečnost provozu na komunikaci. Policista Petr Cipka ze Sokolova zadržel ve svém osobním volnu pachatelku v prodejně obuvi. Aktivně a operativně tak zareagoval na volání prodavačky, která na zlodějku hlasitě upozorňovala a vyzývala jí, aby vrátila boty, které ukradla. Během večera vystoupil dětský pěvecký sbor Harmonie, působící při základní umělecké škole v Kraslicích. V koncertním sboru v současné době zpívá asi 35 vybraných dětí ve věku do 18 let. Atmosféru v divadle podpořila skvělá návštěvnost. Velmi milé nás překvapilo, že celé divadlo bylo vyprodáno. Věříme, že i další ročníky budou v tomto duchu.